Strana 50, cvičení 3. Přečteme si zadání. Napište, ze kterých dvou částí můžeme složit dané těleso. Tak, Ačko, koule. No, kouly asi složím no, z těchto dvou místíček, z těch dvou polokoulí. Takže část 2 a část 5 by měla dát dohromady kouly. Já si je budu postupně vyškrtávat. Abych se v tom vyznal. Kvádr. No, tady jsou dva takové menší kvádry, tak z dvou menších kvádrů složím větší kvádr. Díly čtyři a 7. Válec. No, tak tady je delší, tady je kratší. Takže 1, 6 z dvou válců složím taky válec. No a zůstaly mě tady dva díly a že by je hlan, ano, tuto špici postavím tady na ten základ. 3, 8, všechno je to správně, je to správně.